Ahoj ahoj, vítejte u mého let's playe z Minecraftu a ten let's play je z Technipacku Minecraftu. Takže dneska si děláme svět, takže to bude takže mod for options, blablabla, seed semínko pro seed. Takže to bude třeba takže dáme si vygenerovat svět. Tam chvilku potrvá. Saving chance. Tak, jsme se to objevili. Hele, jaskyně nějaká hvězda. Ukaž. Kde je uhlí, tam je nějaký copper cable. Ne, tady je copper, tam je taky něco, tady taky něco. No rozhodně to vypadá zajímavě, takže se sem nedívám. Takže tu mám Bulletcraft, Industrial Craft, Red Power a tak dál. Nejvíc bych tě chtěl věnovat Industrial Craftu, Bulletcraftu. Pár dřeva, to je jedno. Můžu. No dobře, nechám. A, vypnu si tu money. To bylo install. To mám jenom takhle. Ježiš, mi se zase nenačet stín. Ach jo. Co dělám vlastně? Styky. Tady si udělám dřevěnou sekeku, to se mi nevyzvedí. A hop. A jdeme stěžit. A jdeme kácet. Tak tomu říkám, že nebudu těžení. Jste si všimli, že mám takový mod. Můj krásný mod. Já za chvíli budu 30 staků dřeva. No už na skoro stak. Takže mod, kde můžete stáhnout tenhle, udělám přejdu vám to takhle, prostě vám pošlu dolů. Takže ahoj, já jsem zpátky a mám skoro celý baráček už dostavený, tady to je nevyplněný, tady už mám krásný vnitřek a tady mám takhle, tady to, ještě tady mám cobblestone, vidíte, že to mám popsaný, dřevo, odpad, tady mám odpad, skvělé. Tady mám crafting, že jsem to dělal macenátor, to je na ten otáčky. Akorát menší problém, že tady jsem napál tímhle. A jinak offscreen si předpřipravím si offscreen. Jak se tomu říká, solární panely, které umístím, řekl jsem dolů. Solární panely, které umístím tam sem a to mi připomíná, natěžím si nějaký kaktus a udělám si kaktusovou farmu, protože kaktusy budu potřebovat. A jak vidíte, udělal jsem si knížku, což je super. Nebudu
To, co tam je. Vidíte to, co já? Jdem se k tomu podívat. Tam je taky něco. To si vykopem. Ale já z toho nemám nikdy dost. Aha, nemám místo. Nemám místo. Dobrý, hodím kosti. Mi nehodí. Roztěžení. A koukejte, co jsem našel, zásobiště ropy. Takže to pak... rozhodně vytěžíme, na to potřebuji ty kaktusy. Sice ho není neomezeně, ale tak co... já neumím těžit kaktus. To jsou krypostranice. To je to... Co to je? To je něco jako bedrock. Rozhodně mi řekni, co to je a čím to můžu vykopat. Byl bych za to hodně rád, to fakt neznám. Vypadá to jak nějaký včelí úl, tak tam je další. No takže budu rád, když mi to řeknete a my se jdeme podívat k tomu. To si ze mě děláte srandu. Oh yeah. No já jsem zpátky a koukejte, jsem si všechno vytěžil a až nejdu jakoby u bydlení, tak tam to všechno přeskládám, udělám si barák a hned se nám ozvu. Zatím ahoj. What the fuck? Takový ropy. Oh yeah. To se jdu podívat, kam až to teda. Ty vogo. Hoho. Takže toto je mega super. Našel jsem, počkejte, menšilák. Tyjo, tam je jeskyně. No tak, tady se bude těžit asi hodně dlouho. Yes. Takže super. Tohle je super. Jo. To jsem potřeboval najít takový ložisko ropy. Oh yeah. Takže já moc strašně říkám oh yeah asi, co? To je blbý. To je hodně blbý. Takže musíme počkat, až domácí naturujou ty. A v dnešním díle si ještě uděláme tady tu farmičku na ty kaktusy. Super, to bude super, to bude super. Bude paráda udělat si farmičku na kaktusy. Sice nebude automatická, ale bude to farmička na kaktusy. Možná by mohla být automatická, ne? Tam by musela být zase pumpa, která by to zase palivo. Ach jo. Takže mi když tak pošlete odkaz, jak automatizovat farmu na kaktusy. A tam bude píchat. Už víte teda, k čemu chci tu automatickou farmu na kaktusy. Je to kvůli tomu, abych dotáhl tu ropu a asi potáhnu podzemí. Podzemí potáhnu a do tanku a to bude takhle. A mám zatím dost, takže v příštím díle, takže já se předkraftím off-screen ty solární panely a to bude vše. A musím ještě udělám si off-screen jakoby místo, kde budou. Jo, myslím, že jsem nechtěl dát. Ale vlastně jenom blízko tady ty farmy. Tam všechno poručím, když budu potřebovat. Takže takhle. No, aspoň bych se prodal. Možná vím, že to byl krátký, ale vidíte, mám toho plný zuby, vidíte, co jsem tu postavil. Nádherný svůj domeček. Počkat. To se mi nedá. Jo, dobrý. To vypadá zkrášený asi. No, dobrý. Takže já si tu udělám pak nějaký takový menší hezčí. Ale co bych ještě dneska mohl udělat? Něco na to udělám,
pec, jsou elektroniky, pece, hop, sem, budu mít 2 staky iron, 2 staky a něco, že? Ty vole, mám tady ještě plný mace. No jo, je tady ještě uhlí, tady už není, tady někdy si rozhodit. Takže musím ho tady rozhodit. Tady taky doplňuji ještě uhlí, ale leď musí dělat všechny uhlí, kdy si skleněvat tady. Tady jenom jsou prostě kabely, tam jsou karbici nějaký a to je všechno. Já jsem protože to bude tady zemí, takhle. Já si budu překopat aspoň nějakou akci. Takže jinak je to moje první video, jako ne úplně první, ale na novém kanálu, takže mějte s ohledem, točím asi po roční pauze, no asi taky. Ten starý kanál jsem prostě napomenul, takže jsem prostě povedl a teď začínám nový, tak vlastně, že ten jsem pak vám ukážu to, jak se kraftím brýle, takže to taky bude možná nudný. Já už vím, proč to dává tak málo proudu, tady to není spojený, ježišmarja. Jo, tak takhle vidíte, už se daří. Ach jo. Tudy takové vlogu já zase nevylezu. No lol. Ale tak si prostě začnu. Jo, takže pomalu si tam navedu teda ten, já si ho tam, no tady tam navedu, takže takový, si to já budu vám neukazovat standardem. Mám i jakože narysku takový mod, jenže já ho nebudu používat, jenom kvůli trikrům a já si to už tak opravím. V tom mi připadá, že jsem tam měl ten kabel dál se. Tam zase někde bude bedbox. Teď to povedu zase za mnou. Pak nejdu a všude kabely a tak dále. Ale mě by pak u nich byl prakticky. Vůbec už nemám rád. Nejlepší je, když se otočí. A creeper. Jo, takový už bývá někdy minecraftský život. Někdo má dobrý, někdo má dobrý. Takže raz, dva, 3, 4, 5, tady bude bedbox. Skáču jeden. To zničím, pačku nepotřebuju to jen asi. Ach jo, nic zničím. Ten bedbox. Pět. Bedbox, raz, dva, 3, 4, 5. Bedbox, raz, dva, 3, 4. Bedbox, raz, dva. Raz, dva, 3, 4,
5 box. A tady už byl slady, tam bych řekl. No, může být. Tady odsud bych mohl rovnou čerpat do toho. No, myslím, že nic čerpat nebudu. Jo. Tady to mám předpřipravený, tady takhle tady takhle, jak to kopu, budou bedboxy prostě. Tady jak kopu budou bedboxy. Hraju na písmu, protože stavím, za to se pak velice omlouvám, ale já když stavím, nechci být ničím rušen. Takže tady takhle budou solární panely, pod nima bedboxy a pod nima kabel povede. A mám to. Takže děkuji za shlédnutí, za lajky, za palce nahoru a bylo to. A snad se uvidíme někdy příště. Takže ahoj!